Geometrie strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Takže toto budete rýsovat do svých sešitů, kde nejsou linky a budete tam rýsovat co? Narýsujte úsečku. Délka úsečky AB rovná se 83 mm a úsečku GH, která je o 7 mm kratší. Takže se do toho dáme zapíšeme délka úsečky AB rovná se 83 mm narysujeme tak dlouhá přímá čára označíme krajní bod A přiložíme nulu ke krajnímu bodu A Odměříme 83 mm, čili to je 8 cm, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, ano. A 3 mm k tomu. 1, 2, 3, trefím to. 1, 2, 3. Tak. Tady trošku jsem měl problémy. Protáhnu krajní bod a označím. B. Pravítko odsunu, protože mám rýsovat úsečku GH, která je o 7 mm kratší. Takže musím použít výpočet, čili 83 mm. A co to znamená, že je kratší? Musím odčítat 7 mm rovná se 70 kolik? 76 mm. Čili zapíší, že délka úsečky GH rovná se 76 mm. Narýsuji dlouhá přímá čára, krajní bod G, přiložím nulu, 76, teď mi to šlo rychleji, protáhnu a popíši. Takže jsem narýsoval úsečku GH, jejíž délka je 76 mm, což je o 7 mm méně než délka úsečky AB.